prostě se zatáčíte. To je hrozný, koukej. Fuj. Takhle nemůžu jít mezi lidi, podívej se na to. To je hnus. To je absolutně nemožný, aby ty jsme někam mlát. Ahoj. To je fakt úplně hrozný. Ty taky nechcem. Na tebe taky lidi s tím nechcem. Tvoj. Dětě, nesedí si dobytku. Takhle tady jezdit. Aby tě rakovina chytla za nohu. No a ježišmar, a zaoběrat si. Ty drino bílá. Ale invalida, pozor, a zase přejede. To je Ten neslyšený, nevydaný, pojď. Já neslyším úplně. No, to je kam tohle se zpět, ten se, pojď. Tady vůbec to je. Vědko, ty já se hulíš jednu za druhou. Absolutně hnusné. Dobrý.